Čau, Nelly. Máš prděleckou koloběžku? Tak kam nás vemeš dneska? Do cukrárny. A kde ta cukrárna je? Tamhle naproti, viď? Až se tam dostanem. Tak, půjdeme na nějakou ňaminku. A za tebou je tramvaj, viď? Tramvaj číslo 4. Tak pojeď, závodnice, my už tady na tebe čekáme před tou cukrárnou. Tady máš kytku. Tak, hezky pozdrav. My tady totiž máme sraz s naší babi a její sestrou. Love, you give the wine. A ještě tady víno. Tak a my jdeme dovnitř na ty dorty, že jo, Daníku? Řekni, je to dlouhý, jdeme na dorty, tak šup. Tak jdem na to, Nelly, viď? Chceš pomoct? Dobrý. Děkujem. Tak, kam to zaparkujem? No, už je zase o rok starší, než když jste ho viděl naposled. Běhá o 106. Týden. Tak to se ti líbí nejvíc. To tady mají dortíku, viď? A vždycky, když jsem byla malá, jsem měla ráda ty marcipánové modely. Že jo, viď? Výběr pořádný. Hele, ještě tady mají to, nějaký poháry. A tady ten se jmenuje jako Plzeňák. Plzeňáček. Banán se šlehačkou, jahody se šlehačkou. A koláče. A chlebíčky, Nelly. Ňam, ňam. Dětičky už jsou zase ve svém živlu a řádí, jako vždycky. What's Antonio? What you want eat? Tak co si dáme? Or ice cream. Here. Jahoda, marakuja, stračatela, banán, jahoda, vanilka, čokoláda. My budeme, jo, tady nějaký kafíčka si dají babi a... My zatím koukáme, ještě nevíme. Stračatela. A co ten dortík, který byš ty? A co ty, Daníku? To ten? Napoleon. Ňam, ňam, ňam. A co ty? Malina smetana. Ten vypadá taky dobře. Ten bych si dala možná já. Tady je takový výběr. Co? Můžeš si dát dva dortíky, to víš, že jo. Hele, punčová koule, tak já si dám punčovou kouli, to už jsem neměla dlouho. A kokosku asi. Tak jo, tak si jdem vybrat, já to jdu objednat. Nelenka si vybrala pejska, viď? To je jako náš Eda. Se nám to připravuje, to všechno sníš, Nelly? Jo. Už se to nese. Jo, ale my sedíme vedle, Nelly, tady. Aspoň budeme mít víc místa, viď? Tak Nelenka se přesunula ke svýmu stolečku, viď? Aby se to všechno sem vešlo. No to jsem zvědavá, jak to sníš. Asi jo. A taky chodíte z Manila do cukrárny? Občas chodíme do toho Kermic, viď? Jsme byli. Tam máme jednu cukrárnu, tam mají dobrý zákusky u nás na Filipínách. Tobě to není luta, to sníst. Tam pejšek je roztomilej, to jo. Hav, hav. Děkujeme. A co má uška? Už jsme je snědla. Tam ten první Eda, co jsme měli minulý rok, tak ten měl úplně zastřižený, viď? Jo. Ach, to je takový ten Eda minulý rok. Tak dobrou chuť, Nelinko. Ty samotný cukr.
Daníku, sekra se nechce vůbec rozdělit. Ta se cpe, viď? To je spíš ten piškot než marcipán. Tak nalej ochutnej od každého kousek a pak mi to oboduj. Co je nejlepší a co nejhorší? Co získá od tebe nejlepší cenu? Ten jahodový vypadá dobře, viď? Nalej, nedávej mu ten marcipán, dej mu piškot. Love you, give the cake. Maybe the vanilla, this. Deníku. Hele, ňam, ňam. Tak, ochutnej marcipán, ochutnej tady ten. Ten už si ochutnávala jahodovej. Ochutnej každý jednou a řekni mi pak, který byl nejlepší a který nejhorší. Tady ještě s bílou šláčkou. Pak je tam ta koule. Punčová koule, na to jsem se těšila. Doufám, že mě nesklame. Naposled jsme si kupovali kávový zrno u nás v Konzumu a to stálo ta za prdlačku. To Antonio ani nechtěl jíst. Tak a ještě tady je jeden s tím karamelem. Vyzkoušej. Tak který vyhrál? To je takový hořký, to je takový sladký, to je dobrý, to je takový, má, to tím je moc nechutná. Tam jsou nějaký buráky nahoře na stroje, nebo říšky. Koule je taková dobrá, to je taková hodně sladký s tím karamelem. S karamelem, vy. A to je hodně dobrý, takže vyhrává. Jahodovej vyhrává, já jsem si to myslela. Jo, ten banánovej. To se jmenovalo asi překvapení, myslím. Tak to je překvapko, že to je hořký, viď. A co pejsek marcipánovej? Ten nějaký dobrý, viď? Jo, dobrý, ale sladký. Sladký. Takže prostě jahodovej vyhrál. No, tak já jdu teda taky ochutnat. Tak, ukáž. Ale... Nelence to nestačilo, ty dortíky. Přitom jsme to ani všechno nedojedli. A už se cpe zase zmrzlinovým pohárem, viď? A jakou zmrzku jsi zdala? Jadovou a Oreovou, jo. To je ta stračatela. Stračatela. A taky tady máme ještě chlebíček, veď? Košní chlebíček, jestli ti chutná. Tak to jsem zvědavá. Tak co? Dobrý? No jasně, to miluješ, viď, uvařený vajíčka. A to se jí dohromady, jo, ne, že vidíš jenom tu šunku a to a zbyde samotná veka na mě. To známe, všechno hezky spapej. To jsem zvědavá, jestli se to do tebe vejde. Co kroutíš hlavou, Nelly? Že to je lžičko. Antonio, je lžičko, chlebíček. Dobrý? Musíš to naučit, Nelly. No to jo, takhle se v tom pomatlej, Antonio. Koukni na Nelinku. Takhle polej celý stůl vodou. No jo, Nelinka, to nám to předvede, jak to dělá. Vymachy šunku. Ještě jestli to byla ta limonáda, ta Fanta, tak to bude ňaminka, viď? No jo, naše Nelinka, to je učitelka kultury stolování. Tak chlebíček dobrý. That's winner. Yes. To je vítěz dnešního dne, chlebíček. Pro mě taky. Jo? Lepší než marcipánový pejsek? Jo. A kdo dojí ty dorty tady? A čokoláda. Tady čeká. A pohár zmrzlinovej. Já? No to čekej. Antonio, who eat the cake? You can eat all? Co, sníš to všechno? Ne. So much sweet. Strašně sladký dorty se mu zdají. Nemá je rád.
Za to Nelinka má sladkosti ráda, ale už toho bylo moc dneska, viď? A se, je plná. Polila to vodou, tak už jí to nečvachtá, viď? Je to dobrý. Je to dobrý s tou vodou? Jo. Šťavnatý. To jo, to je pořádně šťavnatý. Neli, tak co? Blížíme se do finále, viď? Dorty zmizely. Poslední zmrzka. Ještě se to do tebe vejde? Už moc ne, viď? To zvládneš. Tak do papé a jdeme. Tak co, Neli, už jsi všechno snědla? Jo? Tak se rozluč s tetou. A řekni, tak jdeme, viď, domů. Už jsme všechno snědli v cukrárně Krystal a jdem dom. Tak čau, Neli. Čau.